Dobrý dačo, to je tady Michal, vítám vás u 42. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle bych chtěl říct, že jsem poměrně dost rád za kameru, jak vidíte, jak mám Dark Oak Sapling a 31. level, že tady jsem zase Enderman farmy, čili já se pustím ještě v rychlosti stopky a můžu jít pokračovat, co jsem chtěl říct. No a v dnešním díle bychom si chtěli udělat teďka na začátku dílu bychom si chtěli udělat enchant a potom si zkusíme udělat dílu do bedroku. Jak vidíte, tak mám Minecraft 1.7.2, downgradoval jsem, když já mám staženou 1.7.2, že občas hraju na autoru, který je právě na 1.7.2, takže to pro mě nebyl dost takový problém a jenom se přepnu verze. No a prostě ta díra do bedroku, to bychom si chtěli udělat v nedru a já si myslím, že všichni o tom hebuku věděli, to teda bug, který jde teďka na který šel na 1.7.2 a který už je asi pravděpodobně odpravený. A já jsem se koukal na internet, na YouTube, na nějaký tutoriály a všude jsem to udělal jenom tady s těma Dark Oak Sapling, tak já jsem to udělám taky s nima. Nevím, jestli to je i s nějakýma jinýma, ale já si to udělám jenom tady s těma Dark Oak. Takže a nad tím bedrockem to má výhodu, že tam jde třeba postavit potom Gold Farm, čili já si skočím ještě pro knížku, kterou mám myslím v Ender Chestě, doufám, že tam nějakou teda mám. No a potom se teda půjdeme udělat tu díru do bedroku. Já fakt doufám, že ji v té česky mám, že jsem si ji nenechal v Ender Farmě. Já jsem si, že tak tam došel za kameru, ale prosím, že tady je. Je tady. A jinak vidíte, neskutečně se mě prostě bugujou psy. Furt jsou někde jinde než u sebe. Jo, prostě, jestli jsem dostali jak. Tyhle, z něj je vlk? Mě říkejte, že z něj je vlk. Ty pičo, fakt, že jo? A kde je ten druhý? Kde je Goríš? Tady byl ještě Goríš. Kde je? Ty vole, kde je Goríš? Goríši? Gorí, pojď sem. Kde pak seš? Myšák? Goríšku? Gagu, pojď sem. Kde pak seš? Kde je? Tady mě říkejte, že mě smysl pes? Goríš? Jseš myšák, že jo? Jo. Koríčku. Jo, tu seš. Goríšek. To z něj je taky vlk. To doufám, že to je jenom tím, že jsem si dal 1.7.2. Hej, prostě vidíte, on sedí a prostě někam jede. Kam jedeš? Jo, ty chceš... Ty kam zase jde ten pes? No to ne, pes, vlk teďka. Já doufám, že to je jenom tím, že jsem si downgradeu vezi, že to není nějaký zase bug. Nebo to, že to je spíš nějaký bug, že až si zase dáme na 70, je to bude v pohodě. Jo, počkat. Ty vole, zase jsem se ho netrefil. Kdy pak to máme tady udělat díl do bedroku další. Takže najít džungli, to jsem udělal v minulém díle. Ještě něco jsem tady zapomněl odstranit cedulku. Ne, ale teďka se odstraníme bedrock. Uklidíme sedulky, uděláme se enchant a když to zase bude enchant úplně, no jak si říct k čemu, že nechci být prostý, tak jsem dohrál Nervuse od MC Guild Egoist, takže tam jsem měl teda pěkný nervy, a to prostě nechci být teďka zprostý. A nechci být prostý, to jsem se vyřádil tam, však to uvidíte. V téhle době už to video bylo dávno vydaný, takže... Dobře, už jsem udělal 5 úkolů, tak to je dobrý. V téhle době už je to video od toho nervu se dávno vydaný, takže... Už víte, o čem mluvím. Tak jo. Jak dneska máme úterý 21. října a máme 4 hodiny odpoledne, takže... Co si tady udělat? Zkusíme ho? No jo. Bane of Anthropods a Blast Protection. Oboje na čtyřce. Takže já si jdu zase uklidit, tak máme. Mají se nám nevygeneroval strom. Ale mám buklej strom. Zase se uklidíme. Já doufám, že to není, nemám stažil nějakou aktualizaci, která by to potom opravila tomu. Já ještě potřebuju hlínu. Jo, tam pak do čeho ty saplinky zasadí. Potřebuju hlínu a potřebuju bone meal. Hodně bone mealu.
kde máme kosti. Takže mám asi půlku, snad to bude stačit. A co jsme si to dovolu mílu? Tak to nevím, jestli mě bude stačilo, si radši vezmu všechno. Skoro to si můžu nalovit vždycky. Co si radši vezmu všechno? Že přijmím štěstí. A vezmeme si takové staglíny. Tak jdeme do pekla. A jdem tam. Já teďka přemýšlím, která cesta ještě jako nevyužitá. Tady je přímo cesta neudělaná k ničem, co mi tam nevede. Jsem vlastně původně plánoval, že to povede k nedrpevnosti, že to jsem potom součil s tím k Mesa Biomu. Čím jsem to asi udělal někde tady? Se prokopem nahoru. Já potřebuju bloky. Já jsem se nahoru dostal. Co tady na mě nic nevyteče. Půjdeme až prostě nahoru nad bedro. K bedroku, tam se probukneme pomocí Enderpearl a pak jsem tam... No a se je to většina zná, tady ten bug. Kladně to, že mi to vždycky dá jenom 3. Ale je to dobrý, zatím nikde lávu neslyším, takže... Tam bude dobrý, snad to, že mě nic nevyteče, že to už jsem jinak skončil. Taky ještě chvilku trvat. Slyšel jsem zase, že já nic nevidím skoro. To je lepší. Je potřebuji vědět, kdy budu na tom bedroku už. Jaký jsou ve svejšce? 82, to si ještě chvilku počkám. Je ten bedrock je myslím někde kolem 120. Ne? Nebo říkám totální kravinu. Ale základní výhoda je, že můžete udělat tady tu díru do bedroku a máte v podstatě suverénní vstup, nemusíte se nějak probugovávat pomocí Enderpearl nebo tak. Vlastně se probugnu jenom teďka jednou. Budu v pohodě. Pak tam budu mít vlastně suverénní vstup a bude to bez bugů, bez cheatů. Prostě suverénní vstup tam bude. Říkám, možná to bude i na nějakou další verzi, že to třeba chvilku zabral, než to opravili, ale prostě já jsem všude viděl jenom 172, takže já jsem se taky stáhnul 172, ne stáhnul, ale už mám staženou. Jdu na tom autoru, který je právě na 172. To bych jim taky už zase něco natočil. Ale už jsme tam. Jsme tady, takže teďka si potřebuji nějak, kde se mi to bude líbit. Kaš. To tady vypadá, tady to je docela velký, ale... Ten bedrock je docela široký, to bude chvilku trvat, než to budu mít. Víte, zničit jsem to zkoušel jenom. Tak jo, a já tu díru potřebuju na souřadnici. 31 a 13, já si je radši napíšu. 31, set, 13. Radši si to napíšu. No, my jsme se totiž potom mohl spíst a teďka se vlastně jdeme probuknout nahoru. Co je potřebuji dostat nahoru úplně, co to jde? A jak to tady vypadá? Ale co tady? Tam se nedostanu ani. Kaj, co jdeme probuknout nahoru? Jo, jsme tady. Ale tady rostou houby. Huh? Odkdy na bedroku rostou houby? Ty jo, že jich tady není málo. Není jich tady málo. Jedno, druhý, tam je třetí vzadu. Tam je čtvrtý, pátý, kurna, tady těch houby dost. Tady si můžu pomalu udělat ty mašinu. Počkej, kolik jsem to chtěl? 31, 13. Oboje kladný. Počkejte, 31, tu jsem přešel, ne, na druhou stranu. Kurva, jaké je tady je x-ko.
31, Aika. 13 tady. Často měním za hlínu a... Tady na těch čtyřech bych sem to měl udělat. No to ještě tak jde potom poupravit. A uděláte to takhle, zasadíte ty čtyři Dark Oak a necháte to vyrůst. Vyroste vám to? No to si musí torče. To je jedno. Kolik odkopete tady ty jenom spodní čtyři? Jenom prostě odkopete jenom ty spodní boky. Zasadíte to znova. A opět to rozšíříte. No, se to nepovede vždycky na poprvé, ale... To vždycky nepovede na poprvé, ale v podstatě potom by se to mělo tak probuknout, že vlastně to dřevo nahradí bedrock a dřevo vlastně lehce zničíte. Takže to je, to potom vlastně udělá tu díru do toho bedrocku, ale... Mně se teďka nějak nedaří. No a říkej mi, že jsem si stáhnul nějakou aktualizaci, která by to opravila. To mě neříkej. Mám 1.7.2. Hej, začínám být docela vyděšený. A. Jo, a takhle vám to vlastně probukne dolů, ten strom. No kurňa, ale to trvalo. Počkejte, či já to zkusím, jestli už někdo náhodou není ten vstup. Tady ne. Ale. To je jenom nějaký blok prostě. Já se teďka ani nemám dostatek nahoru. Počkejte, něco, co mě nebude píst. Hlínu. Musím dostat nahoru. Já takhle to prostě probugne. Ale teda trvalo to mrtě dlouho. Ještě jedno, ale když se to nepovede, tak se tady nějakých ty stromy zasadím, aby jsem se je trošku namnožil, že mi přišlo, že 2.30 mohlo být dost. Tak ale nevím, jestli se někde probuglo nebo ne. Ne. Já to asi udělám normálně suverénně a tady si jich takhle pár zasadím. Pár, dva. Jeden. Taková prostě je z kopu. Takhle. A tady to si rozkopá, aby jsem měl prostě... Chci saplingy teďkon. Čekejte, co mám na sekerce. Tady mám forče, protože to nějak funguje, že to padá víc ty saplingy. Ale spadnu. Další spadnu a tady je další. Či máme na další strom. Samozřejmě vím, že mám i korunu nad sebou, že jako to problém nebude, ale... Já si myslím, že teďka je ideální čas tu udělat timelapse. Tak jo lidi, já to asi udělám teďka prostřednictvím timelapse, že teďka to nebude vlastně nic moc zajímavého, tak jo. Či já to teďka... Ale počkejte. Tady něco je. Ale zase jsme se malinko dostali k tomu. Kažte, kam to vede? No, tohle už nevypadá zase tak špatně. To už nevypadá špatně vůbec. Ale tady je další. Čili možná timelapse nebude ještě. Já se tady chci jenom mrknout, kam to vede. Hele, že by... No, no, dobré, dobré. Čili on možná ani ten timelapse dneska nebude, no. V podstatě už tady mám jednu cestu. Teďka se bylo dobrý odbourat tady ty dva ještě. Počkej, čili perlu. Kdyby bylo v podstatě dobrý odbourat tady ty. Co je tady to? To někam vede? Či tohle to odbourat ještě. Čekej, tady kam potřebuji nahoru. Ano, nic, já už to tady nebudu prodlužovat. Je vidět, že to funguje. Je v podstatě už jednu cestu tam mám. Jeden blok už tam mám v podstatě uvolněný. Či já to asi nebudu dál prodlužovat a užijte si timelapse. A já bych se chtěl ještě říct teďka před tím timelapsem. Je mi jasně, že to teďka prodlužuju zbytečně, ale chtěl bych říct, že jsem si nakoupil novou hudbu, takže si můžete užít novou hudbu, kterou mám a já názvu těch
melodii nebo písniček, nebo říkejte si tomu, jak chcete, to je mi jedno, tak prostě se napíšu do popisku videa, jak se to jmenuje, takže si užijte timelapse a za chvilku se zase ozvu, tak jo, tak za chvilku.
Hodí kak, dobrý, také hodí, já jsem zpátky. Jak jste viděli, tak se mi tady podařilo udělat docela slušnou dílu, tady to ještě můžu. Já mám vlastně na tom silk touch. Ups. Já mám vlastně na tom silk touch, než tak to se tady vezmu a udělám si to třeba tady tím. Ale po něm jsem se na tenkrát vlastně dělal silk touch při tom enchantování. A jako já si myslím, že takováhle díra by mohla pomáčku stačit. Doufám, že jste si ten timelapse užili, doufám taky, že nebyl moc dlouhý, já jsem to tam nakonec udělal bez střihu ten timelapse a v podstatě máme tady díry, potom počkejte, já musím potom zpátky nahoru, potom je tady díra, ne, tady je díra, pak je ještě, tady není, tady taky ne, že v podstatě máme tady jeden, teoreticky druhý, když by se potom mi podařilo nějak zničit tady ten, čili to jsou dva. A tady je potom celý tady ten pruh, se dá vlastně vstoupit. A co jsou vlastně všechny vstupy, tady, jak jste viděli, jak nějaká chvilku potom mi došly ty saplinky, jenomže říká už je to, teď je to dobrý. Já tady to si zničím, ale mě jich ještě spadlo víc. Čím víc, tím líp. Já je to bude moc. To je hodně moc. Ale zase tak špatný to nebylo. Dostal jsem se aspoň tam na ten. Kde je to dřevo? Já chci zničit to dřevo. Je to tady buku, je to listí. Tak jo, čili já si myslím, že se můžu vrátit a... Vůbec teďka nevím představu, kolik mám nahráno. Čekajte, či já to tady ještě odkopu, aby jsem to pořádně viděl. Takhle, tady je díra, ne? Jasně, tady je další. Takhle, tady jsou díry. Tady pořádně odkopu, aby jsem to viděl. Tady v podstatě je takhle díra up. Já jsem myslel, že jsem zničil bedrock, on tam byl ještě tam ta červená box. Hele, to by bylo dobrý, že jsem to takhle zničil. V podstatě takhle tady mám takovou džuznu. Takže teďka si vzpomenu ještě odkud jsem přišel, co? Čekal byl 31, 13, tak počkejte, 31... 15, ne? Počkejte. 31 a teďka potřebuji na 13. Tady. Čili tady má by se mělo přijít dolů. Já se trefím. Kaj. O kostku. A to je jedno. No se jedná, potom budu chtít udělat ten vstup větší. Tak jo, já se vrátím zpátky. Ale máme to. Jaj, prší. Docela dobrá tree farma to byla. Pojď. To uklidit. Počkej, že potřebuju. Blbosti, jsem zatím uklidím tadyto. Co dál? Nether? Se uklidíme tebe. Tebe. Tebe, počkat, to mám vlastně tady dole. Tak já to si budu dělat farmu možná v příštím díle, tak já to nedru arty. Dřevo. Ne. Jabko není dřevo. Zlý mobové, to se zatím uklidíme sem, umíl. Počkejte, jídlo to je tady. Jídlo dole. Uklidíme jabka. Tady uklidíme hlínu. Ne, to je štěrk. Tady je hlína. Tu. Já jsem měl celou dobu upuštěnou F3, co? No, to je jedno, se to vůbec nevadí. No, to vůbec nevadí. Říkám, já to asi pro dnešek ukončím, že já vůbec nemám představu, kolik mám nahráno. Ale vůbec. Tím jak... Když na timelapsu, tak je to v pohodě, že teďka nevím, jak ten timelapse bude rychle, jak, kolik toho zabere. Možná zabere dvě písničky, nevím. Doufám, že psy nejsou na dešti. Koríček je tady, hodnej. Vidíte prostě, jak jede. Kam zase jede? Jo, kdyby... Jo, a hezky k posteli, šup. Kousek a myšák je vedle. Tady to je dobře. Jo. A my, takže... Prostě oni sedějí a prostě někam jedou, já nevím vůbec kam. A hraje nám pěkná hudba. Čas. Tak jo, přestaň pršet. Já kam zase ten pes jde. No přestalo ti pršet nebo já stejně ven nepůjdeš. Takže tady hezky.
Nechci tě ztratit. Sky, ajka nahoru. Je tady naše ukončovací patro, je nahoře. Tak lidi, já to teda pro dnešek ukončím, doufám, že ten díl nebude zas tak až tak krátký. Říkám, já uvidím, jak ten timelapse asi udělám rychleji, asi to nechám jako vždycky. Přece jenom není to můj první timelapse. No nic, tak jo, tak já to pro dnešek ukončím a děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbila dnešní náplň tohohle dílu, doufám, že se vám líbila ta hudba, co jsem dal do toho timelapsu a já se s váma teda pro dnešek rozloučím a zase někdy, ahoj.